Ahoj děti, podíváme se na stranu 16, opakování násobení číslem 4, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte, zakroužkujte součiny, které jsou větší než 30. Takže na závěr zakroužkujeme součiny, které jsou větší než 30 a nejdříve se dáme do počítání. Tak zavřete si oči, já budu diktovat příklady a vypočítejte a snažte se být tak rychlí jako já.

Rovná se 0, 5 krát 4 rovná se 20, 6 krát 4 rovná se 24, 8 krát 4 rovná se 32, 10 krát 4 rovná se 40, 2 krát 4 rovná se. 8. To jsou všechny příklady. Otevřete oči. Pokud jste mě nestíhali, no, tak to by chtělo ještě nějaké cvičení na procvičování. Tak se na to podívejte. Pokud ano, tak to je v pořádku. No a ještě ty součiny. Součin je výsledek násobení. Všechny příklady byly na násobení, takže vybíráme ze všech výsledků, čili ze všech součinů větší než 30. Tak tomu nebude moc číslo odpovídat. 36. 32, 40. No a na závěr si všechno ještě jednou pro jistotu zkontrolujeme. Ano, máme to dobře, takže fajn. No a vy procvičujte dál násobení číslem 4, tak aby vám to opravdu šlo.